Teďka mám před sebou Anetu Poláchovou z Ostrovské Nové Vsi a my jsme se potkali v Praze a v metru. A Aneto, řekněte mi, co vy tady děláte, že my jsme se samozřejmě nepotkali jako cestující, ale vy tady jste za nějakým účelem. Ano, já tady zpívám. Já tady zpívám s naší konzervatoří Jaroslava Ježka a byli jsme tady také krátké vystoupení z oboru muzikálového herectví. Bylo nás tady asi 15 a zpívali jsme od jazzu přes muzikál a přes pop. Aneto, takže vy chodíte tady, že jo, na muzikantskou školu, na hudební, řekněte ještě jednou a nahlas, co to je vlastně za škola a jak jste se na ní dostala? Je to konzervatoř Jaroslava Ježka a dělala jsem vlastně minulý rok v zimě přijímačky a dostala jsem se právě na obor muzikálové herectví. A my se potkáváme občas ve vlaku a vy vždycky máte takovou dobrou náladu. Vy jste šťastná, ne, na této škole? Ano, ano. Mám po maturitě po ekonomce, takže vlastně tohle je pro mě taková výhra, že můžu studovat to, co mě baví. Aha. A přiblížte mě, jakoby, co vám přináší největší radost, třeba i někomu doporučíte, proč na takovou školu jít, usilovat o to, dostat se na ní? Když člověk tohle dělá, musí určitě zkoušet a nemít jenom představy a snít, musí makat a musí právě pro to udělat všechno, aby dělal to, co ho baví a právě zkoušel a makal právě na sobě. Aha. A řekněte mi, jak vy na sobě pracujete, protože já vím, že vy že jo, zpíváváte, hráváte, ano. Že jo? Jezdíte do Otrokovic, máte tam Galána, si myslím, Otrokovica, jestli to můžu prozradit. Galána v Holešově. Jo. A právě, ano, jezdím právě Morava Praha a já se snažím na sobě makat hodně, protože člověk může být talentovaný, ale to neznamená všechno, musí na sobě makat a pořád si nějak vyvíjet. Takže trénujete hlas? Trénuju hlas, herectví, tančím, pak ještě bokem doma si hraju na klavír, na cymbál. Čiu, vy hrajete i na cymbál? Hraju na cymbál, mám vlastně sebou dva cykly, svých 7 let vlastně hraju na cymbál. To je úžasné, to vůbec netuším. No a zůstanete tady v Praze? Momentálně teď, za tím účelem, že tady studuji, tak bych tady chtěla zůstat a do budoucna jako práci, třeba v divadle, určitě bych chtěla. Dokud jsem mladá, tak určitě zůstat v Praze. Aha. Postupem času třeba. Aha. Na Moravu určitě velký sen, třeba hrát ve Slováckém divadle. Ve Slováckém divadle byste chtěla hrávat? Výborně. To je můj největší sen. Moment, já nevím, váš největší sen je hrát ve Slováckém divadle. Dobře, tak já to hnedka pošlu Joškovi Kubáníkovi, perfektnímu chlapíkovi, hercovi Slováckého divadla, že jo, všichni ho známe. Dobře. Tak já se těším, zkuste nějak pozvat někoho na něco, protože vy vystupujete poměrně často i jako škola, i jako vy. Býváme jako škola koncert třeba v Rybě na Ruby, což je taková malá čajovna, kavárna. A právě tady třeba v metru, anebo třeba v Redutě bývají i jako muzikanti, koncerty, takže určitě jako naše škola může hodně nabídnout. Perfektní, tak držím vám palce, hodně štěstí. Děkujeme.